Dáš hlas? On jednoducho nemá limity a to sa mi len páči. Pražko si pohodie. Sorry, nechcel som, ale musel som. Môj najväčší životný sen je vyhrať Grammy. Myslím si, že mám na to, aby som to proste buď vyhral, alebo sa dostal do prvej trojky. A keď sa... Ne, neexistuje keď. Verím si. Čiže svet je funny. Zádu. Stávaj si po mne. Stračí drápidu. Juuu, tak to sem nečekal. Temnice tma moja přízka. Plesne pou. Fakt? Mi vlasy loučí výska. Letím nad vodu. A hruby síly zbývám. Zbývám bezprávy. Ty vlasy hlavě výdám. Je tu všechno jedna velká síla. Jestli se vážně hodíš, nevím, nejdu spát. Na kole kluky potíš, ráno si chceš prát. Jestli se ke mně hodíš, najdu k tobě spát. S láskou se tu my brodíme. Koľko zbytočne to naťahujú. Bol to zápas. Ja som nevedela, jestli se ti chce zvracet, nebo si odžralej, anebo ti je teplo, nebo si zdal něco, co ti úplně dostalo nějakého tranzu, ale vůbec nevím, co se to tady dělo. Ja som prostě pred zápasom vždycky, keď som prostě chodil na zápasy, prostě to, keď je člověk na život a smrť, tak prostě musí se dát do takého jo. Psychického... A jenomže, way, prostě. Já bych nespojovala určitě MMA s hudbou, je to úplně jiné nastavení. Já jestli teda můžu ctít pravidla biznesu, kdyby si byl opravdu skvělý MMA fighter, tak tohle, kdyby si předvedl po vítězném zápase v oktagonu, tak by to bylo fantastické. Já ti říkám, že arena by ti aplaudovala, a to nemyslím ironicky. Fakt? No, počkej, kdyby to po vítězném zápase s rozbitým obličejem, kdyby si dal prostě mikrofon a dal to prostě pro halu, tak ta by vřískala nadšením. Ok, ale to jsou úplně zdraví a nic neteče, takže... No ne, tak samozřejmě superstar je to trošku problém. Bol by to zážitok, kdyby si dáme tomu aj prehrál a zpíval takto na zemi. Ještě. Chce se mi spát. A jo, prehrál. Ja viem, že neprehrávaš, ale tu si asi trošku prehrál. Tak nevadí. Nevadí! Chvála Bohu, že si sa dostavil. Ja mám jednu intimnú otázku. Jak si išiel vyniesť smeti? Si si istý, že si sa vracal správnym smerom? To vyzerá, že si zablúdil a že si sa tu ocítil úplne náhodou. Do vlaku alebo čo? Aby sa ti niečo prihodilo a prebral si sa tu. Klavirista s tebou akože hral chvíľu. A ty si ho mal úplne. Pomalal som sa moc. Ale obdivujem na tomto, že ste spolu skončili. Vlastne ty si s ním nebol. Ty si ho neskončil! Ale vlastne ste skončili naraz. Prúser, jak Brno. Upřímně, když jsi přišel, tak jsem se bála, že to bude vlastně horší. Takže za mě vlastně příjemné překvapení, nicméně na to superstar to pořád bohužel asi nedosáhne. Takže za mě nie, nehněvaj se. Ahoj. Počkej, to ještě... Nás je víc ještě. Porových rozhodčí je víc. Ale tohle to bude podle mě takové to jednohlasné rozhodnutí rozhodčích. Za mě je to taky ne. Taky ne. Ne. K.O. Kovidáne. To byla Mela. Porota versus Pavol 5-0.